Ja dneska si robíme prvú reakciu na Schovali jsme se před reálnými Squid Game Guardy, protože do téhle oblasti už za hodinu přijedou hledat 5. Schovali jsme se před reálnými Squid Game Guardy, protože do téhle oblasti už za hodinu přijedou hledat 5 lidí. A to znamená, že jeden z nás to vyhraje. Takže, jestli tě zajímá, jak šílené to bylo, tak sleduj je až do konce. Taky lidi, jak můžete vidět, momentálně jsme už všichni připraveni a přibližně za hodinu sem dorazí Squid Game Guardi. Takže moc času nemáme, což znamená, že bychom se měli jít schovávat. 3, 2, 1, teď! Tak jo, lidičky, musím najít něco perfektního, dneska cítím v kostech, že to vyhraju, nevím proč, ale je to tak, jo, tady je ta garáž, to jsem chtěl, ale zjišťoval jsem si informace dopředu, snad si ten kód pamatuju dobře. Ale lidičky, já jsem se připravil dobře, protože už tenhle kostým mám na sobě, je to kostým testovacího paňáka, líbí se vám? Je super, teď rychle nahoru, než tady budou. Tak, jak to tady vypadá? Koukněte! Tamhle vzadu, tam bych se mohl schovat. Tak, rychle do obleku, rychle. Hodím takhle na hlavu, takhle couvneme. Tak, dobrý, jsem takhle. Hlavně, potichu, splynu. A jsem figurina, nejsem žádný humy. Tak. Lidi, tenhle ten dům je úplně obrovský, nachází se tady 16 pokojů a 4 koupelny. No a já jednu koupelnu musím najít, protože zase si sebou ten jar, který potom vypustím do vany a vytvořím haldu bublinek. No a do nich se schovám, ale teď musím najít koupelnu. Lidi, sledujte, nacházím se v koupelně, kde je tahle obrovská vana. Takže já tady takhle zapnu vodu, nechám to napustit a pak se do toho schovám. Lidi, jak můžete vidět, právě jsem přišel dovnitř a je to tady extrémně obrovský a dneska tolik nemusím chvátat, protože už mám v hlavě připravenou luxusní schovku a to je socha. Jenom musím vymyslet, kam s ní půjdu a šel bych asi, tamhle to vypadá takový starodávný a já mám sochu rytíře, takže běžíme tamhle nahoru a uvidíte, jak budu vypadat. Bude to fakt luxusní a myslím si, že dneska to určitě vyhraju a postavil bych se s tou sochou třeba tady. Rozhodl jsem se běžet se schovat do tady toho lesíčka, protože skoro všichni jsou tam vevnitř a tam já rozhodně být nebudu. Já chci být originální, takže jsem se rozhodl, že si udělám svoji vlastní schovku, ta se jmenuje Chameleon. Mám tady připravený tady ten oblek, ve kterém mě rozhodně nikdo nenajde v tom křoví, takže já se jdu oblíct. Koukejte se na to, tady se cítím jako neohrožený druh, tady mě nikdo v životě nemůže najít, takže teď zamasku ještě moji hlavičku, dám si tady takovouhle krásnou vojenskou masku a teď splynu s okolím jako chameleon. Tak jo lidi, jak můžete vidět, tak už to mám na sobě a myslím si, že to vypadá fakt luxusně. Už zbývají jenom detaily, cože tahle ta maska, tak trošku si ji srovnat, je docela škoda, že nemám žádnou helmu. A ještě si do ruky vezmu tenhle ten meč a teď už stačí jenom stát jako socha. Tak jo lidi, a já mám tady speciální schovku, protože na internetu jsem si objednal tenhle ten guardí oblek a doufám, že je úplně stejný, ale snad jo, takže já se do něho převlíknu a pak se půjdu někam schovat ven, takže jdu se převlíknout. Tak jo lidi, jsem převlíknutej, ale ještě mi chybí maska, takže tu si nandám. Tak a můžu jít se schovat někam ven a pak až přijdou gardi, tak se k ním rovnou připojím. Lidi, já si myslím, že upřímně to mám vážně nejlepší a vyhraju to úplně s přehledem, protože se podívejte, co všechno jsem nafoukla jenom proto, abych se do toho později schovala. No a já si myslím, že nafouknu poslední balonky. Tak, skoro jsem to přefoukla, no a myslím si, že se můžu jít rovnou schovat. Lidi, uvědomila jsem si, že ten můj plán a tahle skrýč má jenom jediný problém, no a to je to, že když gardi půjdou kolem a náhodou mi praskne nějaký balonek, tak mě najdou a já se jenom prozradím, no tak to by bylo vážně špatný, no a celkově ty balonky docela vydávají zvuky, když Ola sebe šustí. No, tak za to zvládnu, musím to alespoň zkusit, vůbec jsem si tohle neuvědomila. Taky lidi, jak můžete vidět, tak momentálně se už nacházím v pěně. Upřímně jsem zvědavý, jestli mě tady gardi objeví, ale doufám, že ne. Jediný, co mě napadlo, je, že by se mohli chtít jít koupat. No a to by si sem vlezli za mnou, dva bychom se sem nevešli a asi by mě objevili. Tak doufejme, že se to nestane, ale mám tady u sebe tenhle fizzy drink, který si za chvíli dám, abych se posilnil. A dokonce právě teď vyšla i nová příchuť Ultra Boris, tak můžete zajít do té nejbližší večerky. Ale právě teď dorazili reální Squid Game Guardi, takže to začne být extrémně napínavý. Aha, jedou Squid Game.
Lidi, jak můžete vidět, tak gardi se šéfem už vystoupili, takže já si nadávám masku, tak kapucu a jdu se k ním přiblížit. Doufám, že to nepoznají. Všechno musíme prohledat. Jdi hledat na druhou stranu. Co? Co tady děláš? Ty patříš k nám? Toto je fake hlas. Máš jako jinou barvu, ověřím si tě. Má fake hlas. Schválně, jestli to zvládneš. Načo, obkličte, kdyby náhodou. Co? Vemte ho! To je on, odneste ho! Ne, prosím, Achio, já jsem to prohrál, jak to poznali? Slyším, že už tady kolem chodí, docela to tady křupe, ale snad půjdou dovnitř, kdyby na mě šlápli, tak asi potichu nezůstanu. Výborně, máme prvního, to bylo docela rychlý, ale musíme najít další, takže se jdeme podívat do téhle garáže. Tak, otevři to a ty hlídej třeba tamhle vpravo. Halo, je tam někdo? Tam homie. Koukejte ji okolo sebe. Tak běžte. Už asi jdou. Podívej, figurína, jdeme ji zničit. Jdu pryč! Ne! Nechci! Ne, tak tohle nevyšlo! Nechci! Gardi se snažili prohledat celou oblast venku a docela jim to šlo, ale pak je napadlo podívat se dovnitř. Venku jsme to celé prohledali a našli jsme 2 hráče a teď se vydáme dovnitř a prohledáme celý vnitřek, takže pojďte, gardi. Pořádně to tady prohledejte, koukněte tamhle pod gauč i tamhle pod stůl, nikdo nám neunikne. Tak kde se kdo, všechny vás najdeme. Ty běž tam a ty půjdeš se mnou nahoru. Co? Běž to zkontrolovat. Ne, Achio, já si neměl dávat ty fazole, tohle jsem pokazil. A teď se bojím, co se jednou podaří. Cože, oni ho našli. Lidi, já se bojím. Oni ho našli, tak co teď budeme dělat? Doufám, že nenajdou ani mě. Prohledy, jestli tam nikdo není. Co to bylo, rychle? Ale ne, takový práce pro nic a stejně mě našli. Co to je tohle? Ach jo! Tohle je hodně děsivý obraz, ale koukneme, co je za ním. Třeba tam je tajná chodba. Cože? Nic tam není. Jdeme dál, na tohle není čas. Pod stůl se podívejte, do skříně. Všechno tady bude prohledaný, všude se koukněte. Vypadá to, že nahoře nikdo není, takže se půjdeme ještě kouknout do dolní místnosti a uvidíme, jestli tam někoho objevíme nebo ne. A jdeme se tam tedy rovnou podívat. Pojďte všichni, rychle. Oni mě objevili! Máme tě! No to znamená, že jsem prohrál! Tak, tohle byl poslední, takže máme hotovo, mise splněná, nasedáme a odjíždíme pryč. Moment, slyším auto, jak odjíždí. To znamená, že jsem asi vyhrál, no tak to je nejlepší, zase jsem to dokázal, jo! Ale víte, co mě zajímá, kam je vezou, co s nima bude, sakra, ne, dejte tlačítko odběru! Takže video bude končit, tak nechajte ještě raz odber a like, blížíme se ku 30 odberateľov, môžete vidieť 30, aj keď mám 20, ale blížíme sa ku 30, tak dúfam, že tam dáme, takže čau.